Zdravím všechny garážmistry. Takže po demontáži rozvodů a zjištěného špatného nastavení, kdy střikovací čerpadlo bylo přeskočeno o jeden zub na kole, ozubeném kole střikovacího čerpadla, jsem zjistil, že můj předchůdce, který čerpadlo měnil, nastavil, nebo spíš namontoval ozubené kolo střikovacího čerpadla tak, že to nenastavil, nenamontoval správně na klínek ozubeného čerpadla a tím pádem se stalo to, že to dal vedle, tak jak je znázorněná zlatá žlutá rýska. To zapříčinilo nesprávně nastaveného ozubeného kola střikovacího čerpadla. Tím pádem motor nestartoval a nešel nastavit ani předstřik správně. Takže při montáži si dávejte pozor na správné usazení střikovacího čerpadla.